majitel zahradnictví Matěj v poklidu vychovává svých 5 dcer. Nemám ti dát poklad. Chceš vodičku, tati? Ale nečekaná událost. Bylo prokázáno, že jste po srážce udeřil pana Jacksona do hlavy trumpetou. Jim úplně změní život. Vděčnosti za své uzdravení poukazuje proto pan Jackson panu Matěji Bravencovi 50 000 dolarů jednou pro vždy užívání. Už se zušlečit, abych vypadal jako milionář. U svatého Matěje ve čtvrtek v 18 hodin na CS Filmu.